Máme posledních 20 sekund Marshallova odpočtu k ničemu. Barney, dej to pryč. Jaký je to pocit, Marshalle, sedět tam tak bezmocně, když se tvá velká ochablá ruka jen tak klátí ve větru? Kvapce dojde za 10. Elegantní 9, detail, kámo, smůla. Barney, dej to pryč. Tam za 5. 4. Facka povolena. 3. Co? Počkej, děti. To je třetí. Díky za to, ty nejlepší, a jako zvláštní prémii jsem pro tuto příležitost složil píseň. Tene, světla. What is this feeling that's put you in your place? A hot red burning on the side of your face. You feel the blood rush to your cheek. Tears start to fill your eyes. And your lips are trembling, but you can't speak. You're trying, oh, you're trying not to cry. You just got slapped. Šťastné fackodání všem.